Šestá čakra Ajna, také ji říkáme čelní čakra nebo čakra třetího oka, je umístěná mezi očima nad kořenem nosu, to znamená nachází se tady na tomhleto místě uvnitř v hlavě a její povaha je více duševnější než u první až páté čakry, o kterých jsme si už povídali. Je spojována s barvou indigově modrou až fialovou a elementem této čakry je světlo. Je to centrum řízení, intuice a vnitřního vedení. Je sídlem vyšších duchovních sil, intelektu, snění, vizualizace, meditace, moudrosti. Je centrem intuice, takového vnuknutí a vnitřního zraku. Vlastně můžeme říci, že je to vlastně centrum napojení se na svou intuici a na své nadpřirozené schopnosti. Hlavní funkce této čakry jsou rozpoznání pravdy, to znamená schopnost jasně vidět skutečnost, ne pouze iluzi, otevřenost poznávání pravdy, včetně poctivosti, to znamená přijmu pravdu takovou, jaká je, i když se mi nelíbí, ale nebudu si vytvářet zbytečné iluze. A rovněž je to víra ve vyšší vedení. Části těla, které jsou spojené s touto čakrou, jsou obličej, oči, uši, nos, ústní a nosní dutina, malý mozek a centrální nervový systém. Takže fyzické projevy neharmonické funkce čakry, které právě jsou propojené s těmito částmi těla, jsou nedoslýchavost, šumy a pískot v uších, tlakové bolesti hlavy, migrény, oční únava, neostré vidění až slepota, záněty horních cest, dýchacích a obecně potíže s dutinami. Další projevy neharmonické funkce šesté čakry jsou potřeba ovládat druhé, egoismus, zapomnětlivost, únava. Když je čakra hodně otevřená, tak člověk může mít noční můry, deprese, halucinace, a to nejen v noci, ale i ve dne. Má pocit, že se ztratil v realitě, že je mimo. A patří sem také schizofrenie, pověrčivost až paranoia. Když má člověk zavřenou šestou čakru, tak je hodně labilní, nerozhodný. Stále hledá smysl svého života, svou životní cestu. Neví, kterou cestou se v životě vydat, protože chce i to, i to, i to a právě neumí si zvolit, na kterou cestu vykročí. Nevěří sám sobě, má potíže s vizualizací a s představivostí. Má pocit, že je odpojený od své intuice. Může se mu hledat řešení určitých situací, protože právě se mu nedaří zachytit znamení, indicie od své intuice. Často je tam takový poraženecký postoj, to nejde. A tyto lidé mají také slabší paměť a nepamatují si své sny, říkají, že se jim vlastně v noci nikdy nic nezdá. Co zavírá tuto čakru je, když je člověk příliš vážný, když vše podřizuje své mysli a intelektu. A je to také popírání reality. To znamená, ty lidé si raději ujíždějí do své iluze, než by přijali realitu takovou, jaká je. Zejména, když věci kolem nás se nedějí tím způsobem, jak my si to představujeme. Je to nedůvěra ve vyšší vedení a proto je dobré si uvědomit, že i když já něco nevím nebo neznám, to neznamená, že to neexistuje. Jaké jsou projevy harmonické funkce šesté čakry? Je to tvůrčí myšlení, představivost,
produchovnění, snášenlivost, tolerance. A to, co otevírá šestou čakru, je jednoduchost, když nebereme všechno moc vážně, když neanalyzujeme všechno, jestli je to možné nebo ne. A určitě sem patří i zdravý smysl pro humor. Můžeme říci, že negativní potenciál šesté čakry je zaslepenost, názorový dogmatismus, bytostné zmatení. A naopak pozitivní potenciál šesté čakry je ve schopnosti vidět, jo, čili schopnost vhledu, vyvážené fungování mysle a intuice, která otevírá dveře k jednání z podstaty věci. Můžeme to nazvat právě moudrostí. Když propojujeme mysl s třetím okem, stává se mysl kreativnější, flexibilnější, otevřenější, není tak rigidní a můžeme ji používat tam, kde chceme my, kam zaměřujeme svoji pozornost. A nenecháváme se ovládnout těmi myšlenkami, které se nám mnohdy honí hlavou až překotně a jsme úplně zahlcený. Je dobré si uvědomit, že mysl není jenom rozum a logika. Pojďme si říct pár tipů na podporu harmonické funkce šesté čakry. V první řadě je to velice důležité, než začneme pracovat a otevírat třetí oko, vyladit a zharmonizovat spodní čakry. To znamená být uzemněný, ukotvený, mít ty základy, o které se pak můžeme opřít. Protože se může stát a stává se, že právě bez uzemnění, bez toho základu, při otevření třetího oka lidé často ulítávají. Už jsem říkala v jednom z předchozích videí, že je hezké mít hlavu v oblacích, ale nohama bychom měli stát na zemi. A to nám právě, s tím nám právě pomáhají ty dolní čakry, harmonizace těch dolních čaker, to uzemnění, ukotvení. A můžeme říci, že pokud je člověk zharmonizován sám v sobě, uvnitřně, tak i odpovědi, které častokrát hledá ve vnějším světě, tak lehčeji je pak najde sám v sobě. Je dobré se také zamyslet i nad tím, jak vnímáme svůj život. Zda ho vidíme v černých barvách a vnímáme ty strachy a čeho všeho se bojíme, anebo zda umíme mít i nadhled nad svým životem, nad tím, co se nám v životě děje. Velice pozitivní je působení přírody. To znamená třeba v lese, v parku postavit se před strom nebo před keř a napojit se na něho, navnímávat se na ten strom, na ten keř, prodýchávat a vyměňovat si energii s tím stromem nebo s tím keřem. A dále je to síla zvuku, vibrací a barev. To znamená, jednak je to třeba zpívání mantry OM pro tuto čakru a vnímat tón hlasu a vibraci a také, jaké představy to v nás vyvolává. A co se týče barvy, indigově modrá barva bývá spojována s egyptskou bohyní noci, která symbolizuje vnitřní moudrost. Tato barva nás přivádí do říše hlubokého vidění a hlubokých citů, k nové úrovni porozumění. Projasňuje smysly, pomáhá v té nejhlubší komunikaci, která existuje, v navazování vztahu s celistvostí stvoření i různými aspekty nás samých. Dále určitě sem patří meditace, můžeme meditovat na plamen svíčky a skrze třetí oko nabírat světlo do celého těla, do každé své buňky, anebo můžeme meditovat právě na tu barvu. Šestá čakra
Čili to kreativní tvoření a vidění je spojené s tou kreativitou. A tak i pro tuto čakru velmi důležitá je kreativita vnitřního dítěte, to znamená právě ta druhá čakra, která je spojována s tou kreativitou. Takže i tady zúročíme práci s vnitřním dítětem, jehož léčení a probouzení podporuje právě tu kreativitu, čímž zpětně podpoříme právě tu šestou čakru. Pro práci s vnitřním dítětem můžete využít i můj šestitýdenní online kurz Vnitřní holka, který najdete na mých stránkách www.annabartosova.eu/vnitrniholka. A pojďme si říct ještě afirmaci pro tuto čakru, která může znít: jsem otevřena poznání pravdy a, jak jsem říkala, slabika je OM. A na závěr ještě informace, pokud vás zajímá harmonizace našeho energetického systému jednotlivých čaker, více informací, typů a technik najdete v mém 8-týdenním online kurzu 7 energetických bran. Více informací a přihlášku najdete na stránce www.annabartosova.eu/7-bran. A v případě zájmu o individuální terapeuticko-koučovací sezení najdete více informací na mé stránce www.annabartosova.eu/konzultace, kde máte i možnost si zarezervovat úvodní konzultaci zdarma.